Pane doktore, přeji dobrý večer. Moc děkuji, že jste s námi, že jste součástí slavnostního předávání mimořádných cen Neuron. Vítejte alespoň takto na dálku v České republice. Dobrý večer, pane redaktore. Jsem rád, že jste se takhle se mnou spojil. Bohužel musím se omluvit, že jsem se nemohl dostavit do Prahy, nemohl jsem přicestovat. Řada okolností se tady nakupila v Kalifornii, jak osobních, tak pracovních. Mrzí mě, že nemůžu být přímou součástí dnešního slavnostního večera, ale velice rád zodpovím některé vaše otázky. Co pro vás mimořádné ocenění Neuron znamená? Je to veliké uznání, myslím si, a je to uznání jak na vědecké, tak na vlastně té osobní úrovni. Že jo? A zvláště proto, že to přichází z mojí rodné země, kde vlastně přímo už nepůsobím 25 let, takže oceňuji, že vlastně lidé tam v Čechách si všimli, co se uskutečnilo tady a co se podařilo tady v Kalifornii za 25 let, hlavně v oblasti vlastně výzkumu a vývoje těch virostatik. A to uznání na vědecké úrovni je velice důležité, protože vždycky zdůrazňuji, že vlastně ten vývoj a výzkum nových léčiv je týmová práce. A takže to uznání vlastně nepatří jenom mně osobně, ale myslím, že mnoha týmům, se kterými jsem spolupracoval, jak interně v Gileadu, tak i externě mnoha partnerům a spolupracovníkům a kolegům, včetně kolegů v Ústavu organické chemie a biochemie, kde jsem začínal na začátku 90. let jako vědecký aspirant a řada lidí mi tam velice pomohla, včetně profesora Holého, který byl vždycky velkým učitelem a vzorem pro mě. A další jména, které mohu zmínit, jsou Ivan Rosenberg, Jan Konvalinka a řada dalších kolegů, se kterými stále udržujeme vřelé styky. A myslím, že i na té osobní úrovni je to velice důležité, a nejen pro mě, ale pro moji celou rodinu. A moje manželka vlastně se rozhodla před 25 lety opustit Českou republiku a vzdát se slibné kariéry v právnickém prostředí a její podpora celé rodiny vlastně byla naprosto esenciální a myslím, že věci jako Remdesivir nebo další virostatik, aby se bez její podpory absolutně nepodařilo dotáhnout do konce. Takže zvláště jí bych pak velice rád poděkoval v této chvíli. Jak budete chtít cenu a všech s ní spojený využít? Ta cena je vlastně morální uznání, ale to finanční uznání je velice pěkné, že k tomu přichází. Takže já bych využil tuto možnost a poděkoval Neuronu, a Radě Neuronu a všem sponzorům a patronům za to, že vlastně to přichází i s poměrně velkým finančním oceněním. V současné světové situaci, já myslím, že je nejrozumnější z naší pozice se rozhodnout tak, že vlastně bychom v podstatě velkou část té ceny finanční odměny věnovali na dobročinné účely a těch možností je celá řada. Já mám veliký respekt pro to, co Neuron dělá, zvláště jakým způsobem podporuje talentované vědce, zvláště ty mladé vědce. Takže velice rád bych se k tomu nějakým způsobem připojil, alespoň část té finanční odměny spolu s Neuronem věnoval na podporu mladých vědců, hlavně v oblasti boje proti infekčním onemocněním, protože si myslím, že to je jedna z nejlepších investic do budoucna, kterou můžeme udělat. Jo? Další možnosti, jak vlastně použít tento finanční dar, je na další dobročinné účely. My jsme celou řadu podporujeme soukromně řadu zdravotních organizací, které pracují na celém světě. Můžu zmínit Lékaře bez hranic a další. Takže si myslím, že k těm poputuje část té ceny také. Ale samozřejmě polovina té ceny patří mojí manželce, takže ona se bude muset také rozhodnout, kterým směrem ty finanční prostředky poputují. Jaké ponaučení bychom si z té současné situace, z té pandemie měli vzít? Osobní a soukromé úrovni. Já myslím, že je důležité, aby se lidé naučili přijmout jakousi kolektivní zodpovědnost. Že to není všechno jenom o mně. Je to o tom, že já mohu nejenom ochránit sebe, ale mohu ochránit své spoluobčany svým zodpovědným přístupem. A to si myslím, že je velice důležitá lekce, která se dá uplatnit i v mnoha jiných situacích, nejenom v té vypjaté situaci koronavirové pandemie. Co bychom si měli vzít z vědy ve Spojených státech do vědy v České republice a naopak, co z České republiky poslat do Spojených států? Poslání vědy je stejné na celém světě. Je to rozšiřování lidského poznání a
a je to také příspěvek k tomu, aby život byl lepší. To si myslím, že je důležité. Možná je nějaký rozdíl ve stylu toho, jak se věda dělá ve Spojených státech a v Čechách. Věda ve Spojených státech byla vždycky velice cílená, velice aplikovaná. Je tady mnoho ambiciózních vědců. Věda v Čechách je trošku jiná. Myslím si, že tam je řada lidí, kteří jsou velice dedikováni. Ta věda může být trochu spontánní. Někdy hraje trochu na náhodu, ale myslím si, že tyhle ty různé přístupy se velice dobře doplňují a proto i nám, pro nás je velice blízké vlastně i spolupracovat s pracovišti v Čechách, jako je Ústav organické chemie a biochemie. Pane doktore, co je to hlavní, co bychom si měli pamatovat? Já myslím, že v duchu dnešního slavnostního večera je velice důležité zdůraznit roli vědy. I v životě obyčejného člověka, když si vlastně vezmete tu současnou situaci, já si myslím, že největší problém je v tom, že ten koronavirus není nikde vidět. Že jo? Vy ho nemůžete ochutnat, vy ho nemůžete slyšet, vy ho nemůžete vnímat smysly. Takže pro řadu lidí je velice těžké vlastně zjistit, co ten virus dělá, jaký může mít efekt. A proto je tady věda, aby to popsala, aby zjistila ty jednotlivé aspekty, jednotlivá nebezpečí, jednotlivé riskové faktory a uměla to i dobře komunikovat lidem, tak, aby to pochopili. Takže z mého pohledu vlastně, co by si lidi měli pamatovat, je, aby důvěřovali vědě, aby byli dostatečně zvídaví, protože v této fázi, kdy vlastně my se snažíme zjistit, kam ten koronavirus bude směřovat a jestli ta druhá vlna, okolik bude horší než ta první, v zimě. Je potřeba naslouchat, já si myslím, vědeckým argumentům, spíše než nějakým výrokům od slavných lidí a celebrit. Měli byste rozlišovat, kdo je odborník, kdo je epidemiolog, který může poradit a správně zhodnotit tu situaci a podle toho se zařídit. Já si myslím, že věda do budoucna bude ta, která nám pomůže, která pomůže lidstvu přežít, která pomůže vyřešit problémy globálního oteplování, náhradních zdrojů energie, ale i dalšího boje proti infekčním onemocnění. Pane doktore, moc vám děkuji, ještě jednou gratuluji a přeji jen vše dobré. Děkuji vám moc krát a já stejně přeju do Prahy.